Takže borci, máme tady teda... No. Ej, brácho, děláš si srandu? Ani to neskoušej, kámo. Si dělá kotel, ne? Kámo, co to tady blud zkouší? Hej, měl jsi mu jít ukrást, brácha. Když po mně hej. Tady nikdo nebyl. Si děláš srandu, ne? To je magor. A co tu stojíš? Grázla. Když... Tady, ukrást. Hele, ne, mám co odpávám. To je skvělé. To je veliký skybidák. Hele, tady je Louis Vuitton. Nech mi můj Valentino. Ty kráso. Nebo já nevím. Mám ho tady. Takový fejkový Valentino, jako od Vietnamce. Tarantino. Takže já ho beru. Valentínko. Jsem čekal, když ho vezmeš. Ale nějaký, kámo, to má nějakou, to místo žloutenky má zelenku, ne? Kámo, to je nějaký bezdiak, drž se ode mě dál, nechce chytit. Hej, a co, kámo, co má z vlasů? To má mastný vlasy, jak, no to je jedno, borci. Jinak co, máte se pěkně, jo, hele, dáme zase ten cápek s tou žloutenkou. Burek má jak dobrý. Jinak líbí se vám můj krásný drip. Je co všichni dělají umí bejska. Můj Louis Vuitton drip. Za jak dlouho tě odemyka? Za 40. Jdu borcovi ukrást. Jakože něco vše. Bacha, on kráde jakože to bude za 11 minut. Hoší, tak já... Jako Ty kráso, odemkla se mi bejska, tak já raním. Hoši, já jsem to dostal. Ty to jdu prodat jako. Čemu je to? No, jsi mi to mohl dát. No, borci, tak já se vám ozvu, až se tady něco bude. Takže borci, video teda pokračuje. Trochu to obnovíme. Určitě já se zamknu bejsku. Dobrý to. Ale tam se někdo koupil Invictus. Já bych mu udělal hezký den, že bych mu koupil, ale čemu by mi byl. Jo, to je ten board. Tak ten fasuje, kámo. Pojď ven. Pojď na beton. Hej, děláš si Dobrý, 1-1. Tak pojď, ty grázle, ty fasuješ, kámo. Imperious eau de toilette. Hej, kup mu ho. Imperious Ať eau se teda naštve. Ne, kup si to. Imperious eau de toilette. Za kolik bude mentika? Nevím, koukni se. No, mně se otevírá beska. Za jak dlouho? Za 8 sekund. Mě za 10. Tak, Hej, borci mě tady chtějí okrást. když tak můžete napsat do komentů, co budete chtít příště za hru. Počkej, já teďka... Až někoho okradu, tak končí video. Ne, to bychom tady byli do zítřka. Ne, borci. Bro, konečně ho disej, grázla. Drž. No, hele, borci, já vám to řeknu na rovinu. Já už na to nemám nervy, tak se mějte hezky a u dalšího videa